Krásný den a ahoj, vítám vás opět v mém kreativním YouTubeovém studiu Nebeská kruše Vislav. A pro ty, co jsou zde poprvé, se představuji, mé jméno je Soňa a na tomto YouTubeovém kanále naleznete ode mě videonávody na různé háčkované modely. No a dnes je to tahle nádherná měkoučka, heboučka, sametová kočička. Je to vlastně takový měkký polštářek, já jsem ji nazvala spící kočička, protože tahle kočička, tenhle polštářek, myslím, může krásně nalákat třeba vaše děti nebo vnoučata nebo prostě vaše milované do postýlky na spinkání. Psaný návod k tomuto videonávodu naleznete jako vždy na mých webových stránkách nebeska.eu. Podrobnosti k tomuto videonávodu jsou v boxu pod videem. Já jsem zvolila přízi Samet Soft a spotřebovala jsem dvě klubíčka. Vybrala jsem si jedno bílé klubíčko od Samet Soft a jedno tohle kolorované krásné klubíčko Samet Soft Color. Pod videem naleznete také odkazy, kde tato klubíčka nakoupíte. Můžete je objednat přes e-shop Vlniky anebo přímo zaskočit do jejich obchůdku. A v jednom klubíčku, 100 gramovém klubíčku, máme návin 100 metrů a je to 100% polyester. Doporučený háček je 6,5, já jsem zvolila 5, abychom měli ten polštářek trošku pevnější. Můžete si připravit označovače, nůžky, jehlu na zašití volných konečků. No a kdo by chtěl, tak může kočičku ozdobit i plastovými bezpečnostními očky. A já jsem zvolila tedy spící kočičku, očka jsem vyšila a zvolila jsem sametový hnědý čumáček. Opět můžete nakoupit přímo ve Vlnice. K dispozici mají různé barevné verze sametových čumáčků. No a my se můžeme pustit rovnou do práce. Kočička je háčkovaná od shora, je háčkovaná ve spirálových řadách a začínáme magickým kroužkem. Nejprve si uháčkujeme jedno ouško. Vytvořte si magický kroužek, do magického kroužku uháčkujeme jedno řetízkové očko, to nepočítám jako náhradu za sloupek, a do magického kroužku budeme háčkovat krátké sloupky. První řadu tvoří 3 krátké sloupky háčkované do magického kroužku. 1, 2 a 3. Magický kroužek můžeme utáhnout, to znamená zatáhneme za ten volný koneček, pevně utáhneme a potom budeme háčkovat druhou řadu a jak jsem říkala, budeme háčkovat ve spirálových řadách. Háčkujeme tedy hned do prvního uháčkovaného krátkého sloupku a my budeme v druhé řadě zdvojovat. To znamená, že do každého krátkého sloupku z předchozí řady háčkujeme jeden krátký sloupek. Doporučuji vždy si ten první krátký sloupek označit označovačem. Pokud nemáte při ruce označovat, stačí, když protáhnete jakoukoliv barevnou nitku. Takže jeden a druhý krátký sloupek. Třetí a čtvrtý. A pátý a šestý. Háčkujeme tedy 2 krátké sloupky do každého krátkého sloupku. A v první řadě jsme měli 3, nyní máme 6. 6 krátkých sloupků. Sundáme označováč. Do prvního krátkého sloupku nyní budeme háčkovat 2 krátké sloupky. 1. Označíme a k tomu jednomu přidáme ještě druhý, budeme mít tedy 2 krátké sloupky háčkované do jednoho, do toho prvního krátkého sloupku a do následujícího krátkého sloupku háčkujeme 1 krátký sloupek. Do dalšího krátkého sloupku 2 a do dalšího 1, 2. A jeden. To znamená, že zdvojujeme každý druhý krátký sloupek. V předchozí řadě jsme měli 6,
a nyní nám přibudou 3, takže na konci řady budeme mít 9 krátkých sloupků. Háčkujeme třetí řadu. Tak, tady vidíte, jak se nám rýsuje to ouško. Já myslím, že z celého projektu je asi jenom obtížnější ten začátek, kde háčkujeme ouška a spojujeme dohromady a pak už to bude všechno úplně na pohodu. Uháčkujeme čtvrtou řadu. Čtvrtá řada bude jednoduchá. Budeme do každého krátkého sloupku z té předchozí řady háčkovat jeden krátký sloupek. Já si první zase označím a pak háčkujeme do každého krátkého sloupku kolem dokola, celkem tedy 9 krátkých sloupků. Skvělé. Máme 9 krátkých sloupků. Takto. A přidáme si ještě 2 řady, kde budeme rozšiřovat. Řadu 5 a 6. V páté řadě budeme rozšiřovat každý třetí krátký sloupek. Já si uháčkuji opět 2 krátké sloupky do toho prvního krátkého sloupku. Takže mám první, ten označím. Do stejného místa uháčkuji ještě druhý. A potom jeden krátký sloupek do následujících 2. 1 a 1. A potom zase 2, 1, 1. Takže rozšiřujeme v podstatě každý třetí krátký sloupek. V předchozí řadě jsme měli 9 krátkých sloupků. Nyní nám přibudou 3 krátké sloupky. Na konci budeme mít 12. Perfektní. A pojďme na 6. řadu. Já budu přidávat stejným způsobem. To znamená, budu rozšiřovat každý druhý krátký sloupek. První 2 háčkuji do prvního krátkého sloupku a potom budou následovat 2 krátké sloupky. 1 a 1. 1. A vedle toho ještě 1. A potom budeme háčkovat zase 2, 1, 1. 2, 1, 1. Takto. V předchozí řadě jsme měli 12 krátkých sloupků. Teď nyní rozšiřujeme každý třetí. Přibudou nám 4 krátké sloupky. Na konci tedy budeme mít 16 krátkých sloupků. 12 plus 4. Takže 2, 1, 1. Tímto způsobem do konce řady. No a stejným způsobem si uháčkujete i druhé ouško. Já jsem na to druhé ouško zvolila tuhle kolorovanou melírkovou přízi. Mám uháčkované 2 stejné ouška a ty spojíme dohromady. A pak už budeme háčkovat v jednom kuse ve spirálových řadách. Nechám na vás, jestli si tu kočičku budete háčkovat jednobarevnou nebo vícebarevnou. Já jsem se inspirovala sousedovic takovou zrzavou mickou, která je hodně bílá a má takové zrzavé fleky. Takže moje kočička bude v horní části bílá. Já si nyní uháčkuji 5 řetízkových oček. 5. Výborně. A nyní budu pokračovat v háčkování na tom druhém uháčkovaném oušku. Pro mě je to teda to melírkové ouško. A my jsme skončili řadou 6. Máme 16 krátkých sloupků v té poslední řadě. Můžete sejmout označováč a ukážeme si, jak budeme navazovat příze na sebe. A v další části videa si také ukážeme, jak měnit barvy. Já sejmu označováč, vedu háček do toho posledního uháčkovaného krátkého sloupku, ten nedokončím a protáhnu jim
to poslední uháčkované řetízkové oko, tak to znamená, že dokončím krátký sloupek na tom druhém oušku a háčkuji tou přízí, kterou jsem háčkovala řetízek. Pro mě je to ta bílá příze. Takže takto jednoduše spojíme a zafixujeme ouška k sobě. A já už nyní budu háčkovat kolem dokola, to znamená kolem těch oušek, potom podél řetízku, až se dostanu k druhému oušku. A to zase obháčkuji krátkými sloupky, jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Tak a já jsem říkala, budu háčkovat vršek té kočičky bílou barvou, takže můžu si ustřihnout ty volné konečky, které mi tam zbývají z té kolorované příze, a ty můžete zašít dovnitř toho ouška. Takže jak ten koneček od magického kroužku, tak ten koneček po uháčkování šesti řad ouška. Zašijeme přízy jako klasicky, normálně, když zašíváte volné konečky. Tak. Zašijeme jeden i ten druhý koneček. Pokud byste pokračovali samozřejmě v háčkování touto přízí, tak nechám na vás, jak ta kočka bude barevná, nebo kocourek. A jestli budete střídat barvy už od shora, od té hlavičky, tak já zašiju tento koneček. A jak jsem říkala, budu tu horní část kočičky nyní háčkovat bílou barvou. A potom si ukážeme, jak budeme střídat barvy. Tak, co je teď naším úkolem? My doháčkujeme kolem dokola krátké sloupky, kolem toho druhého ouška, to znamená jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku, až doháčkujeme do konce řady v místě, kde jsme navazovali řetízek, kde jsme napojovali tu bílou barvu. Tady je to hezky vidět, právě při té změně barvy, kde jsme začínali. Mám tedy uháčkováno 16 krátkých sloupků a nyní pozor, budeme háčkovat do těch 5 řetízkových oček. A opět háčkuji krátké sloupky. Takže na tom není nic složitého. Háčkujeme klasicky, jako háčkujete do základního řetízku. Jeden krátký sloupek do každého řetízkového očka. Budeme mít tedy celkem 5 krátkých sloupků a po uháčkování toho pátého vidíte, že se dostávám k tomu prvnímu oušku. Pro mě je toto bílé. Je to místo, kde jsme začali háčkovat řetízek. No a já si jednoduše uháčkuji do každého krátkého sloupku jeden krátký sloupek. Tak. No a my máme v řadě, pokud si to spočítáte a háčkovali jste na stejný počet sloupků jako já, máme 16 plus 16 plus 5 plus 5 krátkých sloupků. Máme 42 krátkých sloupků kolem dokola. No a teď už to bude jednoduché. Budeme háčkovat ve spirálových řadách stále dokola. Myslím, že už nebude potřeba v tuhle chvíli označovač, až do doby, kdy budeme rozšiřovat. Pouze si můžete, pokud byste počítali řady, použít označovat počítání řad. Tak já si dám označovat, abych vám správně spočítala, kolik řad budu háčkovat do doby, než začneme rozšiřovat obvod té kočičky. Tak já jsem si celkem uháčkovala 14 řad, přidala jsem k té 7. řadě, kde jsme zháčkovali uši, řadu 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Stále mám 42 krátkých sloupků v každé řadě. Tak a jak budeme nyní rozšiřovat? Já budu rozšiřovat vždy po stranách. Můžeme přemístit označovače právě na strany. A pokud si chcete být jisté, že jste přímo
ve středu, můžete odpočítat krátké sloupky. A měli bychom mít na každé straně tedy 21 krátkých sloupků. Ale jinak myslím, že stačí umístit označovače na strany a budete vždy rozšiřovat po straně. Takže máme 21 a 21. Krátkých sloupků na každé straně a já budu několikrát takto po stranách rozšiřovat. Vždy po tom rozšíření si přesunu označovat do místa, kde jsem rozšiřovala a budu háčkovat jinak stále krátké sloupky kolem dokola. To znamená jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. Já jsem u označovače a rozšíření je jednoduché. Stejně jako jsme rozšiřovali předtím, budu háčkovat dva krátké sloupky do jednoho krátkého sloupku. Jeden a druhý. Označovačem označíme místo, kde jsme rozšiřovali. V podstatě se spíš jedná o tu řadu, než o to místo. To místo odhadnete. No a pokračujeme dál v háčkování, až doháčkujeme, pro mě to je ten zelený označovač, a do tohoto místa opět uháčkujeme dva krátké sloupky. Takže háčkujeme řadu číslo 15 a v této řadě máme uháčkované dvakrát rozšíření, to znamená 44 krátkých sloupků. Tak a potom bude následovat ta řada 16, kde rozšiřovat nebudeme. To znamená, budeme háčkovat jeden krátký sloupek do každého krátkého sloupku. No a kdo bude chtít, tak může přidat už tu kolorovanou barvičku a my si ukážeme, jak na to. Tak, jak jsem říkala, můžete si kočičku, zvlášť pro začátečníky, to bude možná jednodušší, uháčkovat jednobarevnou a kdo bude chtít, může měnit barvy. A je to stejný způsob, jako jsme navazovali přízy v předchozím případě. Že já nedokončím krátký sloupek, protáhnu novou přízi a nyní pozor, uháčkuji si ten počet krátkých sloupků, tak jak chcete mít tu kočičku mourovatou, s tím, že vedeme pod tím krátkým sloupkem ještě tu bílou přízi. A já si zároveň i zaháčkuji ten volný koneček té melírkové příze, abychom ho nemuseli zašívat, tak ho takhle jednoduše zaháčkujeme do těch krátkých sloupků. No a pokud byste chtěli změnit barvu na bílou, tak opět nedokončíme ten krátký sloupek. V tomhle případě nedokončím tu melírkovou a začnu háčkovat bílé krátké sloupky. Tak, já si ještě zaháčkuji ten koneček té melírkové příze a i ta vnitřní strana bude krásně začištěná, máme tam vlastně zháčkovanou tu bílou přízi, máme zaháčkovaný tedy teď ten koneček a uvidíte ještě v následujících chvílích, jak budeme pokračovat v háčkování, tak aby nám tam nezůstávaly ty volné konečky. Tak mě tam zůstal takhle ten konec té melírkové, my budeme háčkovat s ním dál, budeme háčkovat po straně takový flíček té kočičky. No a já, jakmile se k tomu doháčkuji, tak si vedu tu melírkovou přízi podél těch uháčkovaných krátkých sloupků. Tak dokončím krátký sloupek takto, tou novou melírkovou přízí. A nyní pozor, navolněte si hodně tu přízi, kterou jsme táhli
kolem těch krátkých sloupků, aby nebyla utažena. A nyní obháčkuju jak ten konec té milírkové příze, tak budu háčkovat i kolem té bílé příze. Takže obháčkuji obě dvě ty příze, tu bílou budu potom pokračovat a tu milírkovou si tam přiháčkuji, aby tam nezůstal ta část, kterou jsme vedli zase na začátek té barevné skvrnky. Takže přiháčkujeme obě dvě příze. Nyní vidíte, že už háčkuji jenom kolem té bílé příze. Rozšířili jsme o dva a o dva krátké sloupky a ten vnitřek je takhle krásně zahlazený, zaháčkovaný. A tímto způsobem budu měnit barvy a krásně i jakoby zahlazovat ty volné konce dovnitř. No a já pokračuji v háčkování bílou přízí, to znamená tu milírkovou si tam ponechám. Vrátím se k ní zase až do háčku k té milírkové části. Takto. No a už bude také na čase já rozšiřovat. Takže jakmile se doháčkujeme ke straně, budeme háčkovat dva krátké sloupky do jednoho krátkého sloupku. Takže háčkujeme řadu 18 a budeme opět dvakrát rozšiřovat, a to po stranách. Dostáváme se na počet 46 krátkých sloupků. A stejně tak budeme rozšiřovat i na opačné straně, kde máme ten zelený označovač. Pozor, já si zase natáhnu tu melírkovou přízi. Přidáme si dva krátké sloupky a my je budeme přidávat tím, že budeme i rozšiřovat. Takže pozor, hodně si navolněte. Tak, ta příze není napnutá. Hezky volně, výborně. Tu bílou můžete víc utáhnout, aby se nám hezky zafixovala ta změna. A pozor, háčkujeme to zdvojení. Takže dva krátké sloupky do jednoho krátkého sloupku. Takže i tak to můžeme rozšiřovat tou barevnou přízí. Rozšiřovali jsme tedy u toho modrého a nyní u zeleného označovače. Pozor, zafixujeme si tu bílou přízi. Budeme háčkovat tou barevnou. Takže zafixujeme si tu bílou a zafixujeme si i tu barevnou přízi. Háčkujeme tedy kolem nich krátké sloupky. Mohu vás ujistit, že to nebude vůbec vidět. Ta příze je háčkovaná zevnitř, obháčkujeme krátké sloupky a i ten vnitřek té kočičky bude hezky zafixovaný. Takže tímto způsobem můžete měnit barvy na kočičce. Tak, výborně. Takže můžete přidávat, rozšiřovat, tak jak budete chtít mít tu kočičku vybarvenou. Už víte, jak měnit barvy, víte, jak vést přízy zevnitř projektu, tak aby se nám tam hezky zafixovala. Jenom ještě jednou upozorním, je potřeba si tu přízi, kterou se jakoby vracíme zpátky, hezky navolnit, aby ten polštářek nebyl v tom místě stažený. Takže tohle je vnitřek polštářku. Vidíte, že máme krásně zaháčkované ty vnitřní nítě. No a budeme háčkovat řadu 19 bez rozšiřování, to znamená 46 krátkých sloupků. Tak, no a v další řadě můžeme zase rozšiřovat.
Takže v řadě 20 budeme opět háčkovat dva krátké sloupky. Do jednoho budeme rozšiřovat. Ještě na jedné a na druhé straně. Já jsem tady rozšířila bílou přízí a na druhé straně budeme rozšiřovat tou kolorovanou přízí. No a je úplně na vás, jak budete chtít mít tu kočičku vysokou anebo širokou. Já jsem dostala jasné zadání, jak má být ta kočička veliká. Dostala jsem ji nakreslenou na papíře o velikosti A3. Takže podle toho jsem postupovala. No a já nechám na vás, jestli budete postupovat stejným způsobem. Rozšiřovala jsem tedy každou druhou řadu, vždy po stranách. A uháčkovala jsem celkem 26 řad. A to už je pro mě konec rozšiřování. Mám 54 krátkých sloupků kolem dokola. Takto. No a nyní už nebudu rozšiřovat a budu háčkovat stále stejný počet krátkých sloupků. Tady vidíte to rozšíření. Budu háčkovat nyní stále stejný počet krátkých sloupků, to znamená 54, až bude ta kočička dostatečně dlouhá. Tak a já ji mám hotovou. Mrkněte na ní, ten spodek jsem udělala barevnější. A vycházíme na 43 centimetrů i s tím ouškem. Ta část bez ouška je 29 cm a na šířku máme 27 cm v té spodní části a v horní části 19 cm ta uší část. Takže já jsem tam, kde mám označovače, tak tam jsem již nepřidávala a uháčkovala jsem celkem 50 řad, takže řada 27 až 50 je bez rozšiřování. No a můžete kočičku naplnit, výplnit do hraček. Zatím mám zkušenost takovou, že z těch polštářků ta výplň neprolézám. Já jsem háčkovala celou kočičku háčkem číslo 5 a utahovala jsem o trošičku víc než obvykle. No a jak jsem říkala, můžete si očička vyšít anebo uháčkovat otevřená očička nebo vsadit plastová očka. Každopádně pokud budete vyšívat, tak jednoduše si naměříte střed. My máme ve středu těch 5 krátkých sloupků, takže se to bude dobře počítat. Já jsem mezi řady 16 a 17 umístila nosík a potom mezi řady 12 a 13 vyšiju očička. A na šířku mi ta očička vychází přes 4 ty krátké sloupky. To očičko můžete takhle vést o jednu řadu níž a přišít tu přízi, udělat takové krátké řasy. Ta očička bude spinkat, bude mít zavřená očka a já si hezky tu navolněnou přízi právě přichytím těmi rasami. Takže takto. Výraz tváře, očí, jak si se čmáček vyšijete. A to nechám na vás, jakou kočičku budete chtít. Takže pro mě je to spící kočička, má zavřená očka. Já jsem zvolila k vyšívání silnější přízy. Tohle konkrétně je Alize Super Lana Maxi, se kterou jsem nedávno háčkovala čepici a pončo, takže malý zbyteček klubička zůstal a já ho použiju právě na vyšívání oček. Ona ta hnědá krásně ladí s tou hnědou, která je na té kolorované sametové přízi. Tak. No a stejným způsobem můžete vyšít i to očičko na druhé straně. No a pak už nám bude zbývat uháčkovat ocásek, tedy kdo bude chtít, tak si může uháčkovat ocásek. Já jsem zase dostala požadavek na ocásek, aby byl o něco delší, aby se s tím ocáskem
dalo manipulovat a hrát a tak. Ale nechám zase na vás, jak si budete chtít ten ocásek uháčkovat dlouhý. A měnila jsem barvy. A zůstalo mi víc té kolorované barvy, takže ten ocásek je víc do hněda a jsou tam takové bílé proužky. Takže to si ještě ukážeme. Tak já ještě dovyši to druhé očičko. Takže těmi krátkými rasami přichytíme přízy. Tak. Ten čumáček můžete buď použít, jako já jsem použila, takový sametový. On není příliš tvrdý, takže na tom polštářku to nevadí. A pokud byste chtěli, tak samozřejmě je i jednoduché ten čumáček hezky vyšít do takového trojúhelníkového tvaru. Případně můžete vyšít i fousky, tak jak máte ten výraz té kočičky rádi. Tak já už budu mít ta očka hotová. Ještě před tím vyšíváním je dobré si tam dát trošičku náplně, jenom abyste právě viděli výraz té tváře. Ten polštářek, když je na plocho, tak přece jenom má ta kočička trošku jiný výraz, než když umístíte do hlavičky trošku náplně. Já jsem ten polštářek vyplňovala velice, velice jemně, aby byl opravdu měkoučký. Nepříliš tuhý, takže není to jakoby plyšák, je to polštářek. Tak, očička hotová. Já připevním čumáček mezi očka, asi takhle. Super. No a můžeme se pustit do toho ocásku, co říkáte. Já budu začínat bílou přízí a jak jsem říkala, mám větší zbyteček toho melírkového klubíčka, takže ocásek bude potom více do hněda. Začneme magickým kroužkem, uháčkujeme si jedno řetízkové očko a do magického kroužku budeme háčkovat 3 krátké sloupky. 1, 2 a 3. Ten začátek je v podstatě podobný, jako jsme háčkovali ta ouška, ale ten ocásek bude užší. A více do špičky než ta ouška. Tak. Nyní si uháčkujeme krátký sloupek do každého krátkého sloupku, takže budeme mít 3. V první řadě 3 krátké sloupky, ve druhé řadě také 3 krátké sloupky, abychom měli ten ocásek víc zúžený, víc do té špičky. Výborně, takže ve druhé řadě máme 3 krátké sloupky a ve třetí řadě budeme rozšiřovat, budeme háčkovat 2 krátké sloupky do každého krátkého sloupku, budeme mít tedy 6 krátkých sloupků. Ve třetí řadě 6 krátkých sloupků, háčkujeme 2 krátké sloupky do každého krátkého sloupku. Ve čtvrté řadě budeme opět rozšiřovat. Budeme háčkovat 2 krátké sloupky do prvního krátkého sloupku a 1 krátký sloupek do následujícího sloupku. Takže budeme rozšiřovat každý druhý krátký sloupek. Tak
můžeme sundat označovač. A háčkujeme dva krátké sloupky do prvního krátkého sloupku a jeden krátký sloupek do následujícího krátkého sloupku. Na konci této čtvrté řady budeme mít 9 krátkých sloupků. Tak a v těch dalších řadách už rozšiřovat nebudeme. Budeme háčkovat stále stejný počet krátkých sloupků, to znamená 9. No a můžete měnit barvy na ocásku tak, jak budete chtít. Já jsem háčkovala tu špičku do bíla, potom ten ocásek byl hodně melírkový, měla jsem tam 10-11 řad tou melírkovou a mezi tím zhruba 2 řady bílou barvou. Takže háčkujeme stále dokola, myslím, že označovač už asi nebude v tuhle chvíli potřeba. Háčkujte tak, až budete spokojené s délkou toho ocásku. Tak už víte, jak měnit barvy. Tak, já jsem uháčkovala 4 takové tmavší části a mezi nimi vždy 2 řady tou bílou. Celkem mám uháčkováno 56 řád. Tak, jak je ten ocásek dlouhý, přeměříme. Na délku má tedy 50 cm. Spotřebovala jsem v podstatě celé to bílé klubičko. Téměř nic mi z něho nezbylo. A při stříhání příze si ponechte o něco delší ten koneček té kolorované příze. To budeme ocásek přišívat do spodní části té kočičky. Tak, naplňte si kočičku podle potřeby. Tak, při háčkování doporučuji zůstat na boku té kočičky. Tak, no a můžete buď kočičku sešít nebo odsáčkovat pevnými oky. Tak to, jeden krátký sloupek do jednoho krátkého sloupku, jedno pevné oko do každého krátkého sloupku, nebo můžete zháčkovat krátkými sloupky, to znamená uháčkuji si krátký sloupek, spojím pevným okem. Krátký sloupek a spojím pevným okem. Na protější straně zase krátký sloupek a spojím pevným okem. Takže nechám na vás, jakým způsobem, jestli kočičku sešijete, záčkujete pevnými oky, záčkujete krátkými sloupky. Každopádně, jakmile doháčkujete do středu, stačí přiháčkovat, přeložit ten ocásek vlastně jakoby na půlku a přiháčkovat jednu jeho část. To znamená, nyní zháčkuji ocásek a zháčkuji jednu stranu, spodní stranu té kočičky. Tak. Jakmile doháčkujeme ocásku, tak zase háčkuji krátké sloupky a ty spojím s pevným okem s opačnou stranou. Až doháčkuji na konec. Tak, přízi můžeme ustřihnout a zašít. Tak, a ještě mi tam zbývá doháčkovat ta opačná strana ocásku s tou druhou stranou polštářku. No a já použiju ten volný koneček, který jsme si tam nechali z ocásku
a háčkuji zase krátké sloupky a ty přeháčkuji pevnými oky k té opačné straně na ocásku. Perfektní. Tak případně můžete ocásek ještě jednou přišít, aby pevně držel. No a pak už jen zašijete všechny volné konečky, začistíte a máme hotovo. Tak takhle krásnou spící kočičku jsme společně uháčkovali. Já vám moc děkuju za pozornost. Doufám, že se vám tento videonávod líbil. Pokud ano, poprosím o váš like a budu ráda, pokud tento videonávod budete sdílet i se svými kamarádkami. Ještě připomenu, že psaný návod a podrobnosti k němu jsou k dispozici na mém blogu nebeská.eu. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Můžete napsat komentář do boxu pod toto video, zastihnete mě také na mé facebookové stránce, Pinterestu nebo Instagramu. Já vám přeji, ať se vám kočička povede, ať vám dělá radost, ať se vám s ní krásně usíná. Ještě jednou děkuji za pozornost, mějte se krásně a ahoj!